Akademie. Pozor! Ujítání zpráva. Vlastně braň! Pane potomku, tohoto zlatého pokusu nový příslušník Slovenské akademie nastoupil k uznání slovenských majstrech Kysanek. Vojenská akademie. Nazdar! Zdar! Přímo!
Dovolte, aby vás všechny srdečně přivítal ve Vyškově při příležitosti vojenské přísahy příslušníků Vojenské akademie. Rád bych přivítal hosty, kteří nás poctili svojí účastí na dnešním slavnostním aktu. Pana plukovníka Ignáce Hozu, rektora Vysoké vojenské školy moderního vojska ve Vyškově, plukovníka Drahoslava Horáka, zástupce rektora Vojenské akademie v Brně, podplukovníka Lubomíra Kubarta, zástupce ředitele vojenské střední školy, podplukovníka Josefa Sokora, náčelníka územní vojenské správy Vyškov, dále inženýra Ivo Bárka, přednostu okresního úřadu Vyškov, inženýra Oldřicha Hamálka, ředitele Vojenského technického ústavu a inženýra Jiřího Nováka, ředitele finančního úřadu ve Vyškově. Především však vám, rodičům, známým našich vojáků, chci poděkovat, že jste se rozhodli svojí účastí přispět k slavnostnímu rázu následujících okamžiků tohoto významného dne života Hondry. Vykonání dnešního slavnostního aktu vojenské přísahy se vaši synové, vojenští kamarádi, návěstí ministra nového světa armády, učení, že maturitní zkouška je zkouškou dospělosti, platí o absolvování vojenské služby dvojnásobně. Smysl a důstojnost vojenského poslání vyjadřují v podobě vojenská přísaha, jejíž text byl a je vyhlašován příslušným zákonem. Z tohoto textu je zřejmé, že výkon vojenské služby neznamená pouze nosit vojenský středokrok, dodržovat ustanovení vojenských předpisů, získat vojenské vědomosti a dovednosti, ale rozsah požadavků na osobnost vojáka je mnohem širší. Jsou zde kladeny nároky na fyzickou a psychickou odolnost a také na vztah k tradičním hodnotám armády, mezi které od nepaměti patří odvaha, statečnost, smělost, smysl pro povinnost a kolektivní odpovědnost. Dále vojenská kázeň a sebekázeň. Zvláště v této době bych však chtěl z tohoto místa vyzdvihnout vlasti a vlastnosti. Nezapomínejme, že jde o hodnotu celospolečenskou, která vyrůstá z národního vývoje, z tradic, humanity a demokracie. Je to tedy něco, co je třeba střežit, zvelebovat a předávat dál budoucím pokolením. Ten, kdo je jako voják spojen vlastní přísahou, musí tuto pravdu chápat lépe než ostatní a brát na sebe závazek vážné, ale ostejné spolupce. Neslučujme však vlastenství s nacionalismem či šovinismem, ale naopak úctou k ostatním zemím, národům a národnostem, toleranci a názorovou suverenitu, tou snahou o vzájemnou spolupráci a uspokojení lidských potřeb a zájmů. Vojáci, přeji vám mnoho úspěchů při plnění úkolů spojených se službou v armádě České republiky. Dámy a pánové, děkuji ještě jednou našim hostům i vám za účast na slavnostním aktu vojenské přísahy našich vojáků. Vojenská akademie. Sloužím vlasti! Sloužím vlasti! Sloužím vlasti! Běhá. Sloužím vlasti. Zaraďte se.
přísahám. Já, voják ozbrojených sil, vědomci svých občanských a vlasteneckých povinností, slavnostně prohlašuji, že budu věrný České republice. Budu vojákem statečným a ukázněným a budu plnit ustanovení vojenských předpisů. Svědomitě se budu učit ovládat vojenskou techniku a zbraně a připravovat se k obraně České republiky a bránit ji proti vnějšímu napadení. Pro obranu vlasti jsem připraven nasadit i svůj život. Tak přísahám! Tak přísaháme! Vykonání vojenské přísahy vám blahopřeji. Sloužíme vlasti! Proveďte slavnostní pochod.